Jdu s první várkou. Jo, opice. Aha. Jako jaká? Vánoční. Ježišmarja, já jsem přetížený. Ah! Sakra. Zabít asi, hádám. Do prčic! To se nedá. Se to neustále mění. Rubber band. Ta zadní už je mrtvá. Jedna mrtvá. To je jako šišina vlastně, že? A teleportace, ano, počkej, co to, teleporting, aha, tak super. Jo, já bych šel do sněhu. Do sněhu? Mhm. Jakože přelétnout mezi vulkánem a tím vrcholem vpravo? Ano. Jako dál a dál? No spíš bych to obešel ze spoda, ten vulkán. Ze spoda, počkej, tak kam chceš? Já už jsem na, řekněme, na pravé straně od vulkánu. Dobře, tak já taky zahnu kolem doprava. A kam jsi myslel? Myslel jsi víc... Chtěl jsem to obletět jenom z druhé strany. Z druhé, ok. A tam mi nedošlo, že ještě nezačíná knižná zvona. Mhm. A bohužel, je tam, jak je vulkán, tak na mapě je tam takovej protáhlá nudle. Tak tam mířím. Já už jsem na ní. Ty už seš na ní. A letím dál. A letíš dál směrem... Na kam? Sníh. Jako přímo na sníh. Jako kdybych... Přímo, ano. Jsem na takový tý štěrbině mezi sněhovým... Jak tam je řeka? Jo, ano. Ale... Teď jsem přistál. A už padám dolů. A hodnej, Sarko. Hodní pavouci. Ty mě znervozňuješ. Cože? Že mě znervozňuješ. Přemýšlím. Nejhorší mě A! No jo. Tamhle jsou vlci. To je pavouk. A já teda mrznu, pražíš, nevím jak ty, jo. Umři, pavouku. Hele. Tak, bej výborně. Nešli jsme moc daleko. Možná. Nestáhneme se trošku zpátky. Já bych se stáhnul pro začátek. Tak, a teď jsem se dostal do oblasti, kde nemrznu. Já sbírám Stimberry, já jím Stimberry, protože jsem bojoval s pavoukem. Dobře. Tady u mě byl Bronto. Jo. Tamhle vidím bílého... Bílé... Je tady Wooly Rhino. U mě. Bílé... to... A mrzneš, nemrzneš? Ještě mrznu, ještě... Už jsem byl v lese, ale ještě mrznu. A jako běž... vidíme, no. Jo, já tak, dobrý, super. Přece jen se cítím trošku bezpečněji, když jdeme ve dvou. Ještě kus. Ale je tam... nosoržit. Jo, dobře. Ale nejdřív se musíme připravit. Jenom říkám, vybavit. Že je a jinak tady nahoře, takhle... Směrem nahoru jsem viděl bílý megatérium. To je pěkný. Já viděl Sarka a to na Sarošce z těch zajímavějších věcí. Tak jsem viděl 3 pavouky, z čehož jsem 2 zabil. Mhm. Štěstí, že máme damage už 150. 135. Tak, co mi chybí na šípy? Flint. Já už mám 2 luky. Já taky, ale jenom 27 šípů, takže snažím se to dohnat. 45 mám já zatím. Chtělo by to něco zabít, bože, pořád mrznu. Musíš popojít ještě ke mně, já nemrznu, mně je horko. Káš.
Jo, už jo. To je zajímavý. Atlet. Až jsem skočil zrovna ve chvíli, kdy začal. Aha, tak to ne, tak na Sarka, ne, na Sarka nejdu. Ten mě zkousne a bude po mně. Pěkný nosorožec. Není tady něco? Jo, Fio mi je, no tak. Tak to bude jo, to bude něco. Já zapomněl, že já pak. Tak, mrtvá. Tak, kam jsi šel? Já jsem tady šel zabít něco. To jo, to já chápu, nahoru. Ale kam? Nahoru. Směrem, ok. Jsem na okraji tečka sněhu a lesa. Zabijím Fiomie. To takový vděčný cíl. Tak, mrtvá. Tady je medvěd. Už tě vidím. Medvěd? Ano, kousek ode mě. Je, tak máme docela dan výběr. Aha. Ale ty už máš nějakou kůži. Já jsem ještě nic nezabil, já jsem se tam připravoval. Tamhle je Fiomie. A tady je zima. Bílý megatérium, už ho vidím. Hele, tady je mrtvý něco. Oh, dobře. Já vidím tu tvoje bílý megatérium. Allosaurus. Mrtvej. Mrtvej. Mm-hmm. Hezký. 193 kůží. Já už mám skoro 400 z kůže. Tady jsou dvě megatéria bílý. Jedno takový došedá, jedno sněhově bílý. Takže ty už máš hide. Já už, oblečení, no, já už kompletní. Věci. Icy range už beru. Dobře ty. To budu muset... Padáky tři. Syringe. Takhle. Nejde? A. Raz, dva, tři. Dobrý nápad. Tohle přehodím. Tohle dám zpátky do inventáře. Vezmu si krev. Nastavím si to někam. Fajn. Gilí. Můžu někam dát ohniště? Mám nějaká připravená... Oh, desítka. Megatherium. A kde jsi? Tak tady. Kam to dáme? Jako, že bychom... že bychom někde tady za nějakým... Já jsem nějaký... moc těžký, jako já potřebuji někam složit. Tak co kdybychom tady za tím kamenem? Není to úplně... Jo. Není to úplně ono, ale... Gaius. Gáje, odkud přicházíš, Gáje? Já. Už zapaluju. Ano. Pozor. Mamut. To by taky šlo. Mě láká víc ten... To megatérium. No a megatérium nosorožec. Tak zkusíme na začátek... Něco lehčího. Ty máš Prime? Ano. To bylo z toho Allosaura a já jsem ho dal péct teda, pro jistotu. Tak, konečně domínám hladem. Jo, ty megatéria, šestka, no tak ty, to je blbý. Kolik máš omračujících? Já nemám dost... No, a nevyrábím. Já mám 24. Já bych ještě natěžil nějaký bule. To mi přijde jako málo. Těch mamutů je tady hodně, ale kdybychom se vybrali tady toho na okraji, tak já si myslím, že bychom ho možná dali, aniž bychom přilákali ostatní.
Já bych začal tím Megatherium spíš, co máš u sebe teďka. Ale oni jsou dvě, jsou made boosted. Aha. A tak si nám... Dvě bílý Megatheria a jsou hned u sebe. Jo, takže... To by se mož... ale hodilo by se. Hele, tady je kov. Tam, já kam vím, se koukám, ty je, jo. No. Tady je, no. A docela dost, tak... No, jsme to možná mohli postavit tady. Ale je to... zimně, no. Tak ale je, máš pravdu, no. Není, tady je kout. Tady. Je mi zima. Ne, ne, já mám totiž... Jenom vločku mám, jako. Prosím? Ne, ale, jenom vločku. No jasně, je mi zima, neříkám, že mrznu. Jo, jo, jo. Takže... Kde máme... Jo. Tady je. Jdeš k ohništím. Ano, ano. Já taky. Pro nějaký to maso. Hele. A. A. Hele, je to nějaký pomalý. Je, no. Je. Mám taky ping 169. Až teďka, ale. To začalo. No. Ono se něco zapalo? Navíc? No, jestli někdo nespustil misi třeba. Jo, to by mohlo. Já teď přemýšlím... Možná deky, jak testuje. Možná. 192, jde to furt nahoru. 190, no. 166 už. No, teď mi se to drží na 160 teďka. A teď mi přijde, že se to rozběhlo. Ne, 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 to byl... To byl jenom dojem. Já bych... Tak co, já nevím. Teďka bych těžil. Že jo, přitom se moc nedá. A teď otázka, kam teda postavíme základnu? Já už mám nějaký základy, tak můžeme to klidně dát k tomu. Co? K tomu kovu, k tomu kovu. Tady někde. Co říkáš? Tady je další Megatherium. Já vím. Kolikátka? 21. A ty dvě se asi nenaštvou. Já jsem něco chtěl vyrobit a teď už nevím, co to bylo. 35 čípů. A jo, tady ale ještě jedno. 13 taky budou mít boostit. Ale je docela dál. To by se nemuselo naštvat. A tohle zase? Já mám hlad vlastně. Tak. Dobře. Já jsem tady na kamenu, abych mohl začít ochočovat. No, tak... Počkej, můžu se, vyskočil za mnou. No, můžu se přidat, ale já jsem chtěl nejdřív si tady odlehčit, je, ono mě to odhodilo úplně jinam. Takhle. Taky je ping teď 150. Ojej, ojej. 40. OK. Tak, kde to jsi? Tamhle. No tohle, co máš u sebe, bych chtěl ochočovat. To nejde. Tak ještě jednou. Jsem tady, ano. Počkej, jsou tady dvě. No tam to u základny je 21. To je 13. Jo, ono to platí i na ně, pozor. Ajaj. Ty paťák to je. To byla chyba. Tak bych v poslední chvíli vyskočil pak na kámen, až bude končit odpad. Jo, jde po tobě, já jsem tady dole. Ze film je. Co to bylo? Ty možná utočíš na tu 13. Jo. Jak já jdu do 21, ale. Už utíká.
Ale... Karedy Megatherium. Už bude dole. Oho. Ajaj. Jednička. Ještě rána. Ne, už je dole. Ty bláho, to nejde. Kolik je to? 159. Jednička už je dole. Jo. Už si můžeš dát trkovat. Tak já se tady snažím střílet do toho, ale ono se to chová divně. Už je dole, už je rána. Tak a je dole. Super. Já mám u sebe alespoň teda... dej tomu... Ano, já to mám teda upečený, ale i tak se to asi bude hodit. Ale nemáš syrový nějaký? Ono má radši maso. Já jsem mu dal to prime pečený. Tak já mu tam dám i bobule. V oboje, ne? Jo, jako. Ještě tomu druhýmu. Tak. Pěkně na výběr. Tam dole vidíš na sorožce, jestli se koukneš. No tak já myslím, že bychom měli se jo, vrátit k základně. Možná teď. Tady u těch kamenů, že jo? Která je tady mimo tu bílou zónu. A... jo, tady. Já začnu s výrobou pecej. Kamen. Já si teda další ohniště, no. Sice máme je tamhle, ale budou potřeba, takže... Double taming, hezky. To je výborný. Tak a nehnu se. To mi chybí na další pec. Wood. Ještě kámen. Zatím tahle hra vypadá o dost líp. Ano. Až Megatory na to, že... Mám 3 pece. Super. Mega, ještě kdyby se měli nosorožce k tomu. Tak by to docela zužitkovalo. Hele, jak je tady zima? Pecích chybí jak dřevo, tak dobře, kop. Naplním. Já už na dřevo začal snížit. A je mi. Jo. A je mi, možná by se mohli zabít to jedno megatérium tamhle dole. Myslím, že bychom potřebovali pak kožešinu. No, říkám, já mám furt hlad. Freezing, už freezing. No, říkám to megatherium dole, že bychom mohli zabít. Jedno z těch dvou. Počkat, já pustím ty pece. Jo, nemám pece. A proč pouště, když nemáme kov? No tak bude se dělat ten, ne? Jo, čárku. Kolikátka, to je desítka a to druhý... šestka. Ale jsou mal boostit. Jo, ale u ohniště líp. Se tě to překvapí. A tak když to vyp... Já jdu. A tak počkej, takže co jsi říkal, že zabít? Kde bylo? No, že abysme měli... Je hrozný, jak to je pomalý ten kov. Že abysme měli nějaký to fur, tak abysme zabili jedno z těch dvou megatérií dole. A nebo tamhle je mamut. Jo, to by možná bylo jednodušší. Tady už nahoře. Se vypíká 17 kovu. Jo, tady mrznu. Tak tam nechci. Jdeme do nějakého mamuta teda? Já jsem běžel tady nahoru, mrznu teda, jo. Jako musím říct, ale... Jo. Já ho přivolám. Jseš u toho bílého. Jo.
kolikátka, 11. Jo, už bude dole. Možná ho ještě netěžit. Bože, za chvilku budeme mít kovový nástroje. Jo, ok. Už. Už dělám totiž smity. Tak, jedna smity. Třeba sem. Metal. Je tam už. Dal jsem tam kůže. Už jsem si udělal metal pick a i sekeru. A jdu vytěžit toho mamuta. Ok. Tak si se peče ještě další kov. Takže i pro tebe bude. Snažím se vybrat. Tři. Survivor tracker. Ok. Tak já mám jenom sekeru. Víc teď nemám. To byla chyba. Megater je už byl ochočený. Aha. Přináším pel. Vidím, že v ohništích se nic nepeče. No tak, když jsme nic nezabili a čekali jsme, až to bude hotový tohle, tak jo. To dost dobře nešlo. Tak já skočím vybrat ty starý. Bych možná mohl pomoct, já myslím, že tam bude docela dost Charcoal. Toho popela. Jo. Počkat. Pink už jenom 121. Unesu to všechno. Jo. Dobře. Teď jsem procházel kolem Fiomie a udělalo to lek a bylo tam vidět, že je jako ochočovaný. To zvíře. Velmi zvláštní, tak. Tak už se šinu domů. Můžu skákat a běhat, což je dobrý. Už vyrábíš kožešinový. A z čeho? No, z té kožešin, co je ve smyty třeba. Řekl mi to někdo, že to tam je? Tak pokusím se, dobře. Máš ve smyty... Ty jsi nevyráběl teda? Ne. Dobře, takže... Máš tam ve smyty 57 masa. Super, něco si vezmu. No. A jak to vypadá, tak zatím máme málo, jo. Takže já mám tři díly na sobě, máš tady čepici a. Víc to nešlo, tak já to tady dám zatím zpátky. Tak já půjdu zabít dalšího mamuta. A... Já mám 205 meldy, myslím, že ty můžeš natěšit kov nějakej. Nejdřív musím si vyrobit... Pick, metal pick, jo, protože jo. Tam nebylo dost kovu na to. Já už jdu v režim mamuta. Tak pojď. Jednička, výborně. Je lepší používat sekeru nebo cepín? Ale nevím. Přiznám se teď jako nevím. Vyzkoušej, řekni pak. Zkouším. No pojď, kube dole, běrány. Tak. Tak. Já. Cepín 24. Ale, jo, to už těžíš. Sekera 24. Já jsem chtěl říct, hele, tamhle je mrtvej mamut. Jo, to je můj mrtvej mamut.
Desirage Ventrex. Určitě Žižkov? Jo. Jdu s první várkou. Jo, opice. Aha. Jako jaká? Vánoční. Ježišmarja, já jsem přetížený. Ah! Sakra. Zabít asi, hádám. Do prčic! To se nedá. Se to neustále mění. Rubber band. Ta zadní už je mrtvá. Ah. Jedna mrtvá. To je jako šišina vlastně, že? Oh. To už je zajímavý, jo? Charcoal. Amelie. Nebo, no. Zone is shrinking a já jsem někde musel odhodit ten kov nebo půlku, aspoň jsem odhazoval. Kde to je? Je. Mám kámen. No tak nic. Nepovedlo se. Takže dej to do pety. Jaký máš už díly? Já mám nohavice, tělo a hlavu. Nemám jo. Ještě rukavice a boty. A jo, to je takhle vyrábí v inventáři. To s čím bojuje? Vezmi, ty máš rukavice a boty. Díky. A já už jsem komplet v tom. Iguanodon tam s něčím bojoval. Nevím s čím. Encumbered. Hezké. Já přivolám Megateria. Ještě pojď ty. Jsem to nerozdělil. Ale ne! No. Chybička se vloudila. To 24 ping. To jste vytěžil teďka. No. Jo, to jsem byl já. Uf! Ty bláho. Jenom rage naštěstí. No ale mě to odhodilo od pece úplně. Musím říct, že to byla nepříjemná zkušenost. Už vedu Megateria. Výborně. Káčou teda, zajímavě. Aha. Hop a skok, asi jsou to taneční Megateria. Dávám do zdraví. Jo. To zní rozumně. Já jdu pro další kov. Tady za námi.
A zapomínám si brát... Krev, to. Krev. Ale je pravda, že minule mi to na nic nebylo stejně. Jako vzal jsem si dvakrát, myslím, ale než jsem mohl použít další, tak už jsem byl zabit. Už máš sekeru železnou? Ano, ano, to už jo. Do další kov, nevím teď vlastně, kolik už toho máme. Vyrábím pistole už. Jo. Co tady máme? Já si teda pro jistotu beru tu jednu pistol k sobě a kulky, co je potřeba na kulky? Off a gunpowder by měl být už... Dobrý, tak vyrábím. 42, ok. Možná další maso opéct. Už mám komplet díly na základnu. Na, jako na kamenou. Paráda. Dva stropy, dva foundationy, dveře a pěctí. Admin. Děky. Tak, vem si 42 kulek. Vůd, nemám vůd. Hele, stěna. To asi toho víc moc neuděláme, co? Máš tam to maso, jo? Beru. Beru jedno megatérium. Jo. A snažím se. A Rockwell people. To je dobře, že utíkáme zrovna teďka. Tak asi spíš tady. Ale neměl jsem čas si to tady přeuspořádat, takže možná tady bych na chvilku zastavil. A vyházím, co nepotřebuju. Vyházej. Už jsou tady? Aha, to já nevím, tak... Zabijem je. Asi jo. Jo, dobrý. Takže... Repair. Ježišmarja. Proč jsem vyrobil 330 šípů? Kolik máš šípů? Nechceš nějaký? 51 můžeš mi dát. Tak já ti dám celý stack, počkej. Do zvířete. Jo. Nebo stack a půl, tak zhruba, musíme jít. Už tady.
Kam se to směřuje? Na vulkán. Jo. No. Chtěl jsem se skočit. Zdraví. Charcoal asi není potřeba, tohle taky není potřeba. Fajn. Dobře, vezmu si ještě jednou. Tohle dám nahoru. Co na to plete. Stěna. A. Já už mám komplet gilí. A mám u sebe i ještě ale jako šešinu. Aha. A je pravda. Ty jo, vidíš to. To pískáš? Jo, to jsem byl já. Vidíš. Tamhle někdo velmi rychle se pohybuje. Kde? Po naší levici. Tak... Jo. Nevím, co tam bylo, já jsem viděl jenom... Jenom letmo. Copak to tam je, škorpion, ok. Měli bychom... Ano. Možná vylézt až na vrch? Mhm. Ventrix už zabil asi třetího hráče. Bude velký level. Tak, nabito, dobře. Petrebellion. Aha, pozor, počkat. Ne, to je divoký, doufám. Máš už gilí? Mám vyrobený, ale ještě ho nepoužívám. Protože, hele, neměl tam někdo základnu, nebo se mi to zdá? Kde? Nahoře. Takový příliš pravidelný tvary. Ne, tady ne. Možná je to jenom skála. Tady člověk přímo přede mnou. Utíká, nemá nic. Kam? Jo. Utíká určitě po... Tady, tam stojí. Tohle je cesta, která vede vlastně přes vrch až do... Pozor, nahoru. Ale tam může být Magmasaurus, ne? No, ale on tam běhne první, že? Jo, takhle. To je pravda. A možná to neví. Jsi se mnou? You're hot. Šel napravo. Jo, skočil ze skály. Tak počkej, tak kam jdeme? Dovnitř. Do vulkánu. No ale počkej, co tam? Nakouknout jenom, nakouknout. Jak to tam vypadá? Je mi horko, moc horko, tak já už musím gilí. Nevidím Magmasaura. Není tady, nebo už ho někdo zabil. Tak on se nemusí naspawnovat. Tak ale počkej, kam půjdem? Protože ono, my jsme na okraji, a my musíme na druhou stranu, podle mě. Když jo? Já bych to tady takhle. Myslíš, že to... no dobře. Vlastně můžeme seskočit. Přes padání. Můžeš? Jo. To je taková nejlepší cesta. Přímo. Skrz. Může, jako, do těch case se nedostaneme, takže... Tou a tou bychom taky nikam neprošli úplně. Takže jedině takhle. Hele, to je velmi netradiční. To, ty nalezeš běžně po vulkánu?
Teď už dlouho ne, tak vzhledem k tomu, že nehraju na... tady! Počkej, já se jenom podívám, co je to za misi, ne? Ne, že bych jí zkoušel. Island Skies, nevím, co to je. A je závodní. To je jistý. Ano, to jo. Mně se tady líbí, abych tady kudy zůstal. Počkej, ale jak jsme z hlediska středu, no. No tak se koukni, kde je zvoda, že jo? Nebo počkat. Ještě... Máš padáky? Mám tři. Dobře. A ne! Ne! Takže tak. O. Dobře. A teď? Jo. No, takže musíme tady přímo doprava, co? Vypadá to. Tak já se naposledy ještě podívám, co tady mám. Možná si připravím ten fur. Ano. To se hodně dobře laguje. Ten pád. Aha. Už jsem dole. A ne. Musel jsi se skočit? Nic mi to neubralo, když jsem byl celou dobu seskočený. Čekám tady na tebe, ne úplně dole, ale ještě tak na půl cesty. Já taky slajdu. Tady už to by to mělo jít sejít. Mně to nic nedělá. Já nemůžu naskočit. Aha, ono to je jenom tak pomalý. Pink 100. Ne, ne. Možná umřu? Neumírej. Lezu za tebou. No, dívej, co mi dělá. Počkej. Dobrý. Už jsem. Pojď, díky. Zóna. Ale to se mi líbilo, tohle. To byla taková vyhlídková jízda. A poklidná. Říkal jsem, že to je lepší, než to obcházet dolem. Bože, přes vršek to moc lidí nevezme. Pokud nemají zvířata. A my máme na to lezení docela dobrý, ale teda. Musím říct, že to se osvědčilo. To je pravda. Jak vlastně vysoký megaterium máš v tuhle chvíli? 26. Aha, já jsem teda obsadil to větší. Ano. Ani jsem tady vybíral. Nechceš teda... Spinosaurus tady je. Ochočený? Tak na horách asi jo. Tady úplně divoký nebude. Tamhle. Za kamenem. No, tak co budem dělat? Počkej. A tamhle, to je ochočený traj. Pachy. Pozor na něj. A tam se rozletěl kámen. Jo, ochočený pachy. A běží k spinovi. Tam tím směrem bych úplně nešel. Já bych šel spíš dolů. To zní rozumně. Následuji tvého příkladu. Trochu jsem si tady přeuspořádal. Koukni, kolik je tady těch bílejch, anebo skoro bílejch. A... Vypnout harvest je možná dobrý nápad. Ba, tady má někdo hodně velkou základnu. Přímo pod náma. Harvest settings. Už jsem to dal. Tady má někdo hodně velkou základnu. Ano. Tak to rozmlacuju. A, někdo tady je. Pozor, Rex, za náma. Za náma Rex. Nahoře, pozor. Já už jdu. Já tady jenom rozmlacuju. Je tady hráč, jo? Jen tak mě. A vím, to je on, to jsem ho vyhnal. Abych to nejradši domlátil, ale tu základnu. No, ale ten tam někdo byl a připravoval si zbraň. Já už vystřelil dvakrát a dvakrát se netrefil. Tamhle je ten Spinosaurus. Nahoře nad náma. Aha. Já bych pokračoval. OK. Takhle asi. Na řeku. Jo. Avoiding? Mám ty díly, jo, u sebe. Chápu. Takže... Pozor, kudlanka. Mantis, ve vodě. Ve vodě, ano.
Tady má někdo za... Pozor! Ochočenej a bude střílet po nás do prčic. Ochočenej... Terizinosaurus. Weapon! Pozor, jdou po nás na druhé straně. Spino. Ajaj. Oh. Ajaj. I'm Fabric 88 sniper. A 20 nábojů do toho. A kde jsi to vzal? Po mě pálí. To byl loot delivery. Nebo weapon delivery, nebo... Aha, tak po mě jdou, byli tady se tady Spinem. Právě jsem snažil mlátit, ale schoval se. Když půjdeš ke mně, tak... Já nevím, kde jsi. Počkej. Dole. Běží. Jako ve vody. No tady, u tebe. Jo, za mnou. Mlátím hráče, který na mě poslal velmi nebezpečnou stvůru jménem... ten, jak se jmenuje, Parsaur. Jo, už ho vidím. Pozor, stěna. Já vím, ale já tam chtěl zahnat toho hráče, víš. Tady je. Rex. On má v kryopodu Rexe. A já jsem... Já mám staminu v háji. Já jsem akorát doběh. Ale nejde po nás! Počkej, já si rychle dám na lištu Fabricated Sniper Rifle. Nech mě! Dobrý, můžem. Já bych se měl... Já bych se rád dočerpal staminu na plno. Já tady se skočím. Kamžik. Já jsem přebíjel teďka... Sniper. Vidím tě. Já jsem směrem k vodě. Sleduju, jo, jak tam někdo... Já jsem umláčil tady parasol. Jo, vidím. Někdo tam má 3 gigantopitéky. Pěkný, ve vodě. A teď nevím, jestli pronásledují toho na Terizinosaurovi, nebo je Terizinosaurus vede. Něco opravuješ? Ne, tady jsem staklej. Jo, aha. Jo, dobrý, už jsem se odprostil z mrtvýho. Voda? Ne. Musím se promlátit. Rex? Kde? Přímo přede mnou. Halo? Prošel. Ale nevšímá si nás. To je špatně. Měl by. Hráč. Pozor, za náma. Naskoč. Hráč. Je tam Terizinosaurus, schovává se. Pojď za mnou asi. Proběhnem to tady. Pust mě. Mě to vrací zpátky. Dobrý. Mám tu... Dostal jsem zásah. Do hlavy? Nevím, já co pak můžu přestat? Kolik zdraví ti zbylo, tak podle toho to asi určí. Tady je hráč! Do těla? Bez ničeho. Ale schoval se. Tady je... Pachyrinosaurus. Jdem do něj, umlátíme ho. Možná používej druhý útok, ten dává víc. Mě to odpojilo. Ne, tak já tě budu se snažit bránit. Join. Se připoju. Ničeho nic. Ty, a mně to přijde, že ho nezabijím. A blíží se stěna. Už jsem tady. Dobrý. Proč mě nechám... Pozor! Válit? Prosím? To jsem málem umřel teďka. No. Ne, dobrý. Nechaj, pusme. Promiň. Mám málo zdraví. Jsem schytal několik zásahů. Pozor. Tak tady... To je divoký, aha. A jde po nás. Paráda. Utíkej, ale už je ta plocha velmi malá. Já nemám staminu, já se musím zastavit.
Kde jsi? Jo, už tě vidím. Pozor, hráč s puškou pravděpodobně. Pokud vidím dobře. Jsi v pohodě? Jsem. Tady. Jo. Ale tady už jsou mrtví ty gigantopitékové. Pozor, je tady hráč. Je tady gigantopitéku se spino. U mě. Kde? Jo, tamhle. No já jsem trochu... No přímo tady jsou hráči a gigantopitékové. Tak, vytěžit. Aha. Pěkně. Yes. Pozor, tamhle je ta větší armáda. Oh. Sniper? Něco? A. Pozor. Rockwell. Pozor, další. Jaký hráč někde? Tady. Oběhnul se mu v patách. Tři, au. Pust mě, dělej. Kde seš? Za kamenem. Tady ten velký kamen, směrem, ale pálí po mně. A, možná. Tady pobíhaj, předem, A, pozor, mám... Brokovnici. A jsou dva. O ne, teď jsi mě zastavil. Nebo... Utíkám. Teď jsem dostal zásah a to dost velký teda. Další. Jaký? Budu mrtvej. Do prčic zase. Já se snažím léčit. Ne! Jsem mrtvej. Ventrix. Já jsem nestihl ani... To bylo blbý. Teď zbývá buď jako stavět, nebo obětovat Megaterium. Nebo jet na Megaterium, nebo ho obětovat tím, že budu stavět. Teď vidím to, ale nemůžu se hýbat. S pohledem. No. Tady nepřežiju. Už jsi byl mrtvej? Už jsi mrtvej? Ne. Tak co to bylo? To bylo... Nebo jsem to byl já? Nevím. No, ale budu mrtvej. Já jsem... Pozor, za tebou vím, je, ale... jsou avataři, no. No, já měl Ventrix. Malo zdraví. Došla ti stamina, co? Ne, ale já už... oni na mě stříleli. No já že jsi seskočil, jako. Takže on... No, došla mi stamina a já... Mezi tím na mě už stříleli ostatní. Ono, když zůstáváš na tom, tak máš furt protection, jo, když jsi na jezdci. A tam jsem zase nemohl mít štít, jo, a kdybych stál, tak... Jo, to je pravda. Ale to nebylo špatný. Škoda, že jsme nestihli postavit základy ještě. No, protože nás tady pořád něco nahání, no, tak museli bychom... No, když někdo... Tam... Tady už je něco naháně, tady už ještě jenom mrtvý. Ale naháněl tě i divokej. Je, ale my přežili do top 3. Cože? No teď říkám, že to není špatný. Aha, jako... Tak tady už jsou jenom vlastně... Zase no. Mrtvý. Dvakrát po sobě. Počkej. To je Ventrix. A jo? A jsem předtím přežil Aaron, že jo? Aaron s Redkillerem a teď Ventrix. Jo, to... No dobře, no. Tak tohle docela šlo. Na to, že to tak legovalo a v některých okamžicích to bylo prostě dobrý. Člověk nevěděl co, tak docela fajn.